Dobrý den, jsou tady poslední zprávy z města před letními prázdninami. Opět po roce Český Těšín ocenil vybrané žáky a studenty základních a středních škol, které na území města působí. S blížícím se závěrem školního roku se všichni společně sešli v kulturním a společenském středisku Střelnice. Více než 20 talentovaných žáků a studentů si svá ocenění převzali z rukou vedení města. Většina z nich byla oceněna na závěr svého studia za svůj přínos pro školu. Na území města je 5 základních škol a 5 středních škol. Proto si taky pyšníme tím, že jsme město škol. Určitě je důležité podporovat žáky jak těch základních, tak středních škol právě v tom jejich rozvoji, což může být v rámci nějakých soutěží a podobně. Symbolické ocenění v tom směru, že si odnesou pamětní list, ale samozřejmě, co by to bylo za ocenění, kdyby si neodnesli nějakou věcnou cenu, takže si odnesou upomínkové předměty města, tričko a dárkový poukaz. Pod Český Těšín spadají mateřské a základní školy. Střední školy pak spravuje Moravskoslezský kraj. Město však oceňuje žáky všech škol, které vyberou ředitelé jednotlivých zařízení. Pro dnešní ocenění jsme si v naší základní a mateřské škole Pod zvonek vybrali 2 žáky. Je to žákyně a žák, oba jsou žáky 9. ročníku, s tím, že bychom chtěli poděkovat za jejich práci. Žákyní oceňujeme za její všestrannost, neboť kde mohla, tam se zúčastnila soutěží, olympiád, matematice, chemii, přírodovědě, češtině, dokonce i ve sportu a v hudební výchově. Tam není o čem mluvit. A chlapec, to je žák 9. ročníku, u něhož oceňujeme jeho sportovní výkony, jeho fair play a hlavně je to týmový hráč. Většina družstev, za které hrál, skončila na bedně a získala nějaká ocenění. Ve škole mě nejvíce baví matematika, proto se účastním všech soutěží, které můžu. A mimo školu mě nejvíce baví stolní tenis, který hraju první sezonu. A kromě toho mám tak celkově ráda všechny sporty. Nejvíce mi baví florbal, protože mám rád pohyb a celkově mám rád kolektivní sporty, takže mě nejvíc baví z toho tohle. A hraju to od malička, takže k tomu mám citové pohyb. Co považuješ za svůj největší školní úspěch? Největší školní úspěch máme jakože vyhrané soutěže v Budapešti a celkově v Polsku. V loňském roce se oceňovalo 5 základních škol a 4 střední. Letos už byl poměr vyrovnaný, a to díky nové soukromé střední zdravotnické škole od Agelu. Naše žákyně jsme vybrali na základě výborných studijních výsledků, vzorného přístupu ke studiu, ale taky za reprezentaci školy ve sportovních aktivitách a také za mimoškolní činnost, která se hlavně týká aktivit v nemocnici v Českém Těšíně, kde se obě žákyně účastní takového jedinečného projektu s názvem Setkavárna, kde vlastně ve svém volném čase přicházejí pravidelně za seniory do nemocnice a zpříjemňují jim jejich pobyt v nemocnici dobrým slovem, úsměvem, nějakou aktivitou, kterou si pro ně připraví. Baví mě, že děláme těm seniorům radost, že oni z toho mají radost a že jim takhle můžeme pomáhat strávit ten volný čas. Hrajeme hry, někdy, když je pěkně, tak chodíme ven a děláme opravdu hodně různých aktivit. Na závěr každého městského oceňování si vždy všichni společně fotí, a tak se této tradici nevyhli ani vybraní žáci a studenti českotěšínských základních a středních škol. Sbor dobrovolných hasičů z Horního Žukova dostal od města a Moravskoslezského kraje v minulém týdnu nadmíru užitečný dárek. Nové 9-místné vozidlo. Jeho představení se uskutečnilo před českotěšínskou radnicí. Moderní 9-místná dodávka červené barvy se znaky hasičů, modrým majákem a potřebným vybavením zamířila k radnici, aby se s ní seznámilo i vedení města, které z valné části pořízení auta zafinancovalo. Za sebou máme nádherný dárek, jehož hodnota je 1 645 000 korun. Pomohl nám Moravskoslezský kraj částkou 450 000 korun, což je samozřejmě téměř 1/3. Musíme říci, že spolupráce v takové věci s Moravskoslezským krajem je na velmi dobré úrovni. Z tohoto místa samozřejmě všem těm donátorům bych chtěla vyjádřit své velké poděkování. Je nám samozřejmě velkou ctí, že i Horní Žukov dostane tak nádherný dárek, protože o to jsme už usilovali delší dobu, ale jak se říká, na potřetí se to podařilo a pevně doufám, že tady toto vozidlo bude plnit plně svůj účel. Nové vozidlo je hlavně určeno pro výjezdovou jednotku, kde vlastně nahradíme stávající AVI, která je z roku 1986. Po 3 letech úsilí jsme se dočkali nového vozidla. Dále je to vozidlo určeno pro požární sport a pro mládež, pro děti, abychom už mohli důstojně jezdit po závodech, protože bezpečí dětí je na prvním místě.
Avia byla nakladní auto, takže nebylo to takové bezpečné. Tady už máme vzadu pasy, jo, dají se tam dát sedačky pro ty děti, takže bezpečí na prvním místě. Veškerá vybava, to znamená nářadí a agregáty, jsou naše stávající, že byly zanovní, takže není důvod kupovat nové. Projel jsem se, zrovna dneska jsme to přivezli z Polska, takže jedu z Bohumína tady, takže jízdní vlastnosti jak v osobním vozidle oproti Avie nesrovnatelné, takže zatím jsme maximálně spokojení. Vozidlo musí hasiči přihlásit, zaevidovat, dovybavit prostředky, které ještě jsou v hasičské stanici, a poprvé vyjede na ostro během týdne až dvou. A bude to pravděpodobně na některou ze soutěží v požárním sportu. Horní Žukov je JPO 5. Specializujeme se na bodavý hmyz spolu s SDA Český Těšín město. Máme rozdělené město plus ty příměstské části, takže nejvíce zásahu máme na bodavý hmyz, dále potom při zaplavách nebo někde, co je mimořádného. Během roku mají dobrovolní hasiči z Horního Žukova od 20 do 40 zásahů. Vjezdová jednotka se skládá z 12 členů, strojníků máme asi 7, proto jsem preferoval auto na 3,5 tuny, protože nemáme problém o strojníky, kteří mají řidičák na nakladní auto. Samozřejmě bych si přála, aby tady tento vůz byl pouze využíván v rámci prezentace práce dobrovolných hasičů, ale samozřejmě asi zůstane pouze u zbožného přání, protože žijeme v lokalitě, kde přece jenom poměrně často jsme vystavováni nepříznivým vlivům počasí, jako jsou sucha, povodně, vichřice, takže tam všude jednotky sboru dobrovolných hasičů jsou nám velmi nápomocní. Bez rozdílu na to, kam se ten vůz vypraví, aby se vždycky všichni ve zdraví vrátili, aby se vrátili především v zdraví oni, ale samozřejmě, aby i to auto pořád ztrácelo svůj dnešní lesk. Studentům Albrechtovy střední školy oboru aranžér se nelíbí vzhled hlavní ulice ve městě. Proto se rozhodli něco udělat a upravili hned několik výloh prodejen, které na tomto místě sídlí. S tím, jak vypadá hlavní ulice, je dlouhodobě nespokojeno mnoho lidí a stejně tak i studenti Albrechtovy střední školy, kteří nejen vyjádřili svůj názor na toto místo, ale také se rozhodli udělat něco pro změnu a začali jednat. Iniciativa tedy pokračovala v tom duchu, že s paní učitelkou žáci oslovovali jednotlivé majitele a provozovatele prodejen, hlavně na hlavní třídě, a snažili se jim nabídnout své služby. Ten zájem byl různý, někteří to přijali s nadšením, někteří méně. Nešlo o nějaké finanční přispění, ale vůbec by naši školu pustili do svých výkladních skříní. Pak se stalo ale to, že jsme oslovili paní starostku a u paní starostky jsme se setkali s nadšením. Já jsem samozřejmě neváhala, řekla jsem samozřejmě, že v rámci vedení města se nám ten návod hodně líbí, a paní ředitelka už se potom toho ujala, společně se svými pedagogy i žáky oslovovali postupně jednotlivé provozovny a výsledkem je to, že máme krásných 5 výkladních skříní. Díky městu tak mohla škola nakoupit materiál, kterým pak studenti zdobili výlohy. Obor aranžérství se vyučuje na škole už zhruba 30 let a učí esteticky vnímat. Přestože dnes už je tato profese trochu odlišná a zaměřuje se na grafiku a zpracování tiskovin, výzdoba výkladních skříní patří mezi základní dovednosti tohoto oboru. Proces byl velice zdárný, trvalo nám to vlastně uměrně tomu, jak byl ten projekt naplánován. Všemu předchází určitá příprava na dílnách, to znamená tady v aranžerských ateliérech, kdy se vyrábí různé poutače, dekorační prvky a vlastně musí se vymyslet všechno to, co tam bude, co se bude později realizovat. Takže nějaká příprava řádkou 2-3 dny a potom ta realizace zhruba těch 6 hodin, 7 hodin přímo v prodejnách. Práce žáků však neskončila jen u nápadu, jak vyzdobit výlohu a pak samotné realizace, ale vyzkoušeli si celý proces tak, jak by to fungovalo v praxi. Určitě je to hodně do praxe, protože tam byla nutná komunikace žáků s majiteli nebo zástupci prodejen, kdy museli vykomunikovat, co vlastně je po nás žádáno, jak si to vlastně majitelé představují, takže jaký na to bude finanční rozpočet, co se tam bude dělat, jak se to bude dělat, takže určitě museli mít trošičku přehled, museli přednést nějak jakoby ten projekt, nějakou tu vizi a umět to takzvaně prodat. Vybraní studenti pak ve dvojicích měnili tvář výloh nejen na hlavní ulici, ale také v okolí náměstí ČSA. Jelikož na mě přišla paní mistrová s tím, že to padlo na nás prváky, že máme vytvořit něco pro Kohinor, co se týče, takže jsme si vzali a trojky a vymysleli jsme nějaký nápad, co se týče Kohinoru, ať už to jsou tušky, palety, to jsme museli vyřezávat a nějak to zrealizovat.
Co vás na tom nejvíce bavilo? Asi samotné to aranžování té výlohy, jakoby nás nebavilo moc to vyřezávání a tak, ale jakoby to aranžování té výlohy, no, nás asi nejvíc bavilo. Ulice hlavní v Českém Těšíně propojuje dva státy a proto je důležité, aby vstup do města vypadal reprezentativně. Doufáme, že to bude takový pionerský počin, takový první krok k tomu, aby se ta estetika postupně začala zlepšovat a věříme, že ten projekt bude pokračovat i v dalším období a nakonec se všechny výkladní skříně promění v krásně odborně naaranžované prostory. Tento nápad, musím říct, se nám líbil natolik, že i my jako samospráva v současné době uvažujeme, zda by i toto nějakým způsobem, že by se vytvořil program provozovatelům jednotlivých zařízení, že i oni by si v rámci dotačního programu mohli dosáhnout na nějaké finanční částku, která by jim pomohla zlepšit vzhled výkladní skříní, protože samozřejmě ulice hlavní je tepna našeho města a budí občas někdy rozporuplné dojmy. Pomalými krůčky se tak město společně se studenty bude snažit proměnit hlavní ulici v místo, které přestane být trnem v oku mnohým občanům, ale naopak se na tuto ulici budou rádi vracet. V úterý 11. června se v areálu na Frýdecké konalo oblastní kolo branné soutěže Wolfram, kterého se zúčastnili žáci ze základních škol z Českého Těšína. Naše kamera byla u toho. Branně vědomostní soutěž Wolfram, která si získala jméno podle válečného výsadku, pořádá každoročně Krajské vojenské velitelství Ostrava. Umožňuje se tak vyzkoušet dětem činnosti, pro které nezbývá v současné době ve výuce na školách příliš prostoru. Děláme ji proto, aby jsme v dětech opětovně probudili zájem jednak o historickou tradici vojenskou a jednak o branné dovednosti a celkově o rozvoji jejich fyzického fondu. Jedná se už o několikátý ročník, který děláme tady ve vašem krásném městě a hlavně v krásném a zajímavém areálu. Jedná se o děti o základní školu, jedná se o 8. a 9. Disciplíny jsou vědomostní, silové, dovednostní, takže z každé škály tam zahrneme něco. Děti si tak mohly vyzkoušet například přechod minovým polem, silový trojboj, bojovou dráhu, vedení první pomoci nebo střelbu ze vzduchovky. Děti, když jsou vedeny ze strany pedagogů k tomu rozvoji toho fyzického fondu, k těm vědomostem, máme tady týmy výborné, vynikající, jenž dosahují krásných časů a jenž dosahují vysokých výsledků i ve fyzických testech. Naopak někdy se nám stane, že ty děti zejména hodně pokulhávají v běhu a v těch silových disciplínách. Děti se dozvěděly také množství informací o různých typech současných i historických zbraní. Takže pro osádky vozu a obrněných transportérů a podobně. Pro střelbu se to vždycky vytáhlo a vlastně střelíš klasickým způsobem. Potřebuješ to mít. Právě zbraně, střelba ze vzduchovky i laserová střelnice patřily k nejvyhledávanějším stanovištím soutěže. Nejlepší zábava byla to střílení ze zbraně. Největší zkušenost určitě byla ta zdravka, protože jsem se hodně dozvěděla. Pro mě byla asi největší zkušenost ta zdravověda, protože jsem si uvědomil, co vlastně je důležité udělat, když se někomu něco stane a je důležité zajistit i vlastní bezpečnost. A zabezpečí mých kamarádů a ostatních. Nejlepší týmy z okrskových kol poputují do kol krajských. Snad se jim bude dařit, tak jako se to povedlo skupině z Masarykovy základní školy v minulém roce, která v prostorách vojenského výcvikového prostoru Líbavá vybojovala 4. místo. Brané soutěži Wolfram, nazdar! Pohov! Nejtalentovanější žáci oboru cukrář získali za své skvělé výsledky a zodpovědný přístup ocenění. Ceny jim na Krajském úřadě Moravskoslezského kraje předali hejtman kraje Ivo Vondrák, náměstek hejtmana Stanislav Folvarčny a zástupce firmy vyrábějící medové dorty. Každá ze 7 středních škol v kraji, kde se obor cukrář vyučuje, nominovala na ocenění své 2 nejlepší žáky. Za Albrechtovu střední školu z Českého Těšína si ocenění převzali Zuzana Sližová a Klára Václav. V sobotu 6. července zvou lidé z JK stáje Canberry na vítání prázdnin s koňmi a poníky do parku Adama Sikory. Akce začne už v 9 dopoledne a uvidíte první mezinárodní chovatelskou výstavu britských plemen a druhé kolo moravského pony šampionátu. Po obědě bude sportovní odpoledne. Českotěšínští včelaři vás srdečně zvou na tradiční včelařský den. Ten bude v areálu knihovny v Dolním Žukově v sobotu 13. července. Těšit se můžete na prodej včelých produktů a oblíbenou soutěž napříč generacemi o nejchutnější med. V součástí odpoledne bude také program pro děti a dospělou část návštěvníků potěší bohaté občerstvení.
Město Český Těšín spolu s českotěšínskými církvemi zvou širokou veřejnost do parku Adama Sikory na svátek Cyrila a Metoděje 5. července tohoto roku. Od 15 hodin tu budou připraveny zábavné aktivity pro děti i dospělé, lanové atrakce, střelba z luku a další. Pro dospělé tu bude třeba i preventivní program zdravého životního stylu. Děti jistě potěší jízda na ponících, hry, soutěže a mnoho dalšího. Na pódiu bude od 15 hodin převážně hudební program, proložený přednáškou Martina Chadimy o Cyrilu a Metodějovi. To je z Těšínských minut už vše. Od července opět přecházíme na režim prázdninového vysílání. Příští vydání zpráv z města bude za 2 týdny, tedy v úterý 9. července. A ne ze studia naší regionální televize, ale vyrazíme za vámi do terénu. Přeji vám krásné léto. Na viděnou.